Ukážu vám další vybavení, co tu mám. Že můžeme se podívat na velice základní outdoorovou lékárničku. Obsah je třeba pasta s faktorem 25, neboli opalovací krém. Pak to máme chladivý gel, který můžete aplikovat na různé popáleniny. A další vybavení lékárničky. Máme tu taky chladivý sáček, taky patří do lékárničky. Když se stiskne, tak začne jak kdyby studit a můžete přiložit na bolestivá místa. Máme tady taky odorový zapalováč, který má vysoce velikou teplotu, nejde sfouknout, je velmi odolný proti vodě, má dvojitou pojistku. Máme tady xenonovou baterku, která svítí hlavně do dálky, je velice kvalitní, je tady i kompas, který můžete použít v nouzi, pokud budete chtít orientovat směr. Tady nůž na přežití, jde s ním posekat lehce dřevo, udělat různé přístřežky a podobně. Máme tady i plynový hořák, můžu vám ukázat, jak funguje. Jeho teplota je taky velice vysoká. A na posledním místě tady máme hřejivý sáček. Funguje vlastně na gely a na plíšku, který se vlastně zohne a tím začne tenhle sáček hřát. Hřeje asi po dobu hodinu a půl a má kolem 50 stupňů. Tak vám ukážu názor na ukázku, jak to funguje. Teďka probíhá právě oxidace, která zahřívá celý sáček.